išlo dívča dolinu, před naším je zahrádečka, svítaj, bože, svítaj. No a potom se můžeme těšit, ať to potom tady nezdržuju, tak proběhne rychlé střídání a přijde Marta Ondroušková a Laďa Fojták z Vlčnova. Slunko nízko, večer blízko. Tak, děvčata, jste ještě ne, jo? Dobře, no tak já budu ještě vykládat, já toho mám, že? Otázka, jestli to tady zajímá vás, že jo? Vy už tak vypadáte, kokmotos už vypadni, že jo? Tak, ježi děvčata, ale vám to tak v těch krojích sluší, to je tak... Já být děvče, tak chci mít kroj. Tudy můžu projít, tady ta široká ulička je pro mě. No dobře, tak já teď se tady takhle jako o vás otřu, děvčata, a mizím. Tak, dámy a pánové, ženský sbor, těšíme se na vás.